No brat. Ne, vybrat. Tam nabíráte sami. Vybrat. Vybrat z dispenseru. Bam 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 bam. Place. Vidíš, mám lever tu zase. To je jedno, ten přes stejně se všimne. To samozřejmě. To by nikoho to zvěděl, že jsme jeli. Najdi toho, najdi toho. Tady se krakaj, minus. A tam jde další. 24. Protože to tam dozad. Tam oni prostě bočnou. Ano. Že bys pedoval. Co jdu fightit, ne? Ty jenom čupíš bočnou. Tady jsou týpci. Tady je full trio, jdeme na bočnou. No, no, no. Prostě dva čupíka moc dřejeným boxům, měla to. Jdem. Dodej o tam pičus. Jo? Jo. Tam vedlo se. A jaké jsem dostal i tak. To se těším, až se mi toho stane v lightu. Dočka. Tady týpek, tady týpek. A kam je to zlendlo zase můžu vendat? No jdu pushovat. Pojďme, zaper sem. Prz za má týpka. To znamená, že Paskera ještě o chvilinku a vyžel bych tě. Tady! On utíká! Krakaj! Minus milion! Fight! Tam píče prostě jak seká ta mrtka. Nem. Tady někde nade mnou. Tady! Ne! Ne! Už mě dneska zabiješ. Na a. Maj sráče. Ty vole, já si tě najdu. To ještě tak počkej na mečer, počkej, počkej, na srazu. První lanka, seš dead. Já jsem ho chtěl odstřelit toho flint na kalu. Věď do boxu. Retro nilo. Ne. Není, on má půl. Retro neměl půl, já jsem tě chtěl nahitovat. Jdeš tam... Hej, Bush Vendor, ty krávo. Ležit, běž někam do prdele. A s náma vůbec nechoď. No a když dupíš, tak brečíš, hm? Wow. Dostám spray, 10 čas. Co? Dostal za 100. Tady mě tý, za 100? A tak ten druhý dostal taky, počkej, tady je to. 2 za 100. Jo, jo, ten druhý dostal taky. Kila. Ale i stráče. Tady, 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 tady. Tady, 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 už letím retro. Persi. Jo, jo, to jsem dělal. Jak je to? Já vím, ale dostal sprint 20 strát za rád. Krakaj, mrtvej. To se pratehle. Další je u mě. Do tě. Počul help, počul. Dostal minus milion a půl vaše. Počul help, počul help. Dostal. Nevadí, no. To je prostě život. Mně je nejlepší třeba z hlavy. Jo. Pasit. To jde se.
Pokud už vendor nejdu. Tady jsou týpce u mě. Parce, jestli chceš. Terná do domaina. Pojde retro, ukáž se. Tady jsou u mě. Co jít jde? Běž je pushovat. No tak jako teď tam nejdu, to bych musel být brain dead jak ty. Aha. Zasta. Musí dávat flash, ne? Rypne, když střílím. Samozřejmě. Na, kámo, to je Kingu. To jsem klasicky vyzírá. Samozřejmě. Jaromír? Kdože ještě? Nahoře, nad náma. Jsi si jistý? Jo, tady, jsem tam. Ne, já jsem na něj měl edit. Au. Ty pičo, kdybys mě ho vyžral. Co bys zrobil? Hrozně bych se naštval. Dobře, tam zase zoo někam. Jo. Má jedno. Počkej. 30 kilů. Já jsem měl zase jedno. 30 kilů. 30 kilů. A retro máš 4. Jo, a kolik mám damage to players? Retro, tak jo, kolik máš damage? Stats? Damage to players 2938. Skrýš. A mám 4 kily. Já mám 3k. No tak já taky, že jo. No, protože tady... A kolik máš kilů? 12, protože jsem nejlepší. Samozřejmě. Ty krávo. Nic, já si dá se pro jídlo.